Do poslední chvíle praští jazzoví fanouškové nevěřili, že opravdu přijede. A nakonec se přece jen dočkali. Černá Američanka Ella Fitzgeraldová, první dáma jazzu a božská Ella byla konečně v Praze. Dnes 51letá světoznámá zpěvačka začala svou pěveckou kariéru vítězstvím v dětské pěvecké soutěži. Od svých 17 let pak byla členkou slavného jazzového orchestru Chick Webba. Zpívala také v orchestru Duke Ellingtona a Armstronga. V pražské Lucerně absolvovala v jednom dnu dva koncerty. Natočili jsme pro vás jeden z hitů jejího repertoáru, Černou magii, Black Magic. Oh, black magic.